Mops, do kruhu nastupuje čínský chocholatý pes osrstěná varianta, trpasličí bigibí, bruselský grifonek, brabantík, bišonek, pekinský palácový psík, tibetský španěl, čivava hladkosrstá, čivava dlouhosrstá, moskevský to... ruský toj a šicu. Takže máme 9. skupinu v kruhu závěrečném. A já prosím nejlepší mladé jedince 10. skupiny FCI, aby se připravili před kruhu. I would like to ask the competitors of the best junior from group number 10 to prepare into the pre-ring. Ještě nám nastupuje toj. No černý. Takže ještě nám nastupuje toj. A já prosím všechny, aby byli připraveni. Abychom nezdržovali soutěže, protože se na nás řídí takový tmavý mrak a myslím, že nikdo nechceme zmoknout. Takže se budeme snažit soutěže zrychlit, jak to půjde, takže buďte prosím připraveni. Takže do užšího výběru tibetský španěl a čínský chocholatý pes osrstěná varianta. Ostatním potlaskem děkujeme. Nejlepší jedinci, nejlepší mladí jedinci v jaké skupině.